Rádi youtubeři, dneska si to připravíme ovocné smoothies. Potřebujeme k tomu vodu, nevím, nějaké ovoce, semínka, protein a mixér na smoothies. Tak se na to můžeme pustit. Tak, dáme tam teda to ovoce, a tam dáme teda pomeranč. No, po chvíličku to asi bude trvat. A ještě poslední, teďka tady pár banánků. No, třeba tak 3, protože už to mám plné. A jedno třeba kiwi. A takhle to asi tak nějak bude vypadat. Teď si tam asi tak dáme ten protein. No, třeba takhle, jo? Vypadá to trochu divně. Teď si tam dáme asi to semínek. Mě to zasypalo. A teď si tam dáme vršek. A jo, má se zapomněl na vodu, že to by se mělo líp. To radši půjdu umyvadlu. Nebo radši asi ne. Tak zkusím opatrně nalít. Myslím si, že to vyleju asi O ne, počkejte. No, tak. Teď tam dáme vršek. No, chtěl bych to nespackal. No, počkat. Nějak takhle. Teď to bude téct, jako. No, to asi to posunu. Tak, a teďka tam dáme tu láhev s tím vrškem, nebo co to je? S tím mixovacím terčem. No, počkat. To je to jde. No, počkat. Pojď. To tam nejde dobře. Tak, už to mám hotové. No, a teďka se tak 4krát zmáčkneme. Takže. To asi tak máme, tak to zkusíme vytáhnout. Tak, máme smoothies. Tak to otevřeme opatrně. Pojď. Tak. No. A máme smoothies. Na zdraví. A jestli chcete další video, dejte like a odběr a těším se u dalšího videa. Čau. Zase si.